Našel jsem něco velikýho. Zrovna vyhrabávám tu nejúžasnější moravskou věc. Kroniky blčí o zániku říše, snad vám teď povíme o něco víc. Máme co dočinit se 4 vápencovými deskami. Něco jsou dohady, něco jsou fakta, byla to hrůza, po ní už nic. Neste den, ty sen. To musíme inscenovat v kulturním domě v Rohaci. Končí říše, děkujem. Končí hrdí. My teď si znovu vrátíme lidem hrdost. Co toto by jsme mohli udělat jako ten oltář takový? No počkej, to uděláme křesťanský. Z Hintyho to uděláme pohanskou modlu. Nenašel se nikdo, kdo by byl vylíčil zánik Velké Moravy. Nikdo, kdo by zapěl poslední píseň. Oh, 3 a 2 je 5 a 1 6 ještě 6 a 6 je 666.